5.12.2016 jsem se narodil, ale doktoři brzo zjistili, že můj život nebude takový jako ostatních. Mám totiž vadu, která mi možná ani nedovolí mluvit nebo chodit. Děti jako já mívají epilepsii a opožděný vývoj. Aby mi bylo co nejlíp, jezdím s rodiči často na různá vyšetření a léčbu do Prahy a Olomouce. I tak se ale často usmívám a ti, co mě znají, říkají, že se mi změnil k lepšímu. Přesto všechno potřebuji od vás pomoc. Maminka s tatínkem mi musí pořídit speciální kočárek, židličku a autosedačku. I přes pomoc pojišťovny a dalších potřebujeme koupit tyto věci za více jak 60 tisíc korun. A proto se už po páté koná kavárna, abychom pomohli. Minule jsme pomáhali dalším dětem. Prosíme vás, abyste přišli na kavárnu, neboli Café to Help, která se koná 15. až 18. 12.2017 a dali si zákusky a nápoje na pomoc Edlínkovi. Skauti z Moravských Budějovic.